Hele, včera jsem klukům šila softky. Jeden by tam mohl mít podnájemníka, no a druhý to sotva přejeve přes zadek. Hele, marná práce. No tak zkus ty živý střihy, to jsem ti posílala, ty jsou na míru. No jo, ale jak mám vědět, jestli jsou úzký nebo široký? Já žádnou tabulku nemám. Ale takhle to tam nefunguje. Změříš obvod boků, dílku kroku, máš k tomu nápovědu, no a vypadne ti střih rovnou na míru. Hele, já mám radši širší nohavice a jak mám jako vědět, kolik je tam místa na pohyb? Hele, střih se ti zobrazí ještě předtím, než se ho koupíš. Můžeš si ho virtuálně změřit, můžeš si ho i změnit. No a máš tam dokonce u některých parametrů, jako třeba obvod boků, toto máš rozdělený na tělesný rozměr a kolik je tu navíc přidaný na pohyb. Hele, my máme taky doma oblíbený softky a ty by se mi prostě takový by se mi líbil. No jako opět šel delší a trochu vysí se, ale to by bylo ideální. Hele, to vůbec není problém. Stačí tam místo tělesných měr, to je ten obvod boků, zadat výrobkový míry. To znamená, že si vezmeš softky, změříš je, šířku, dílku a on ti vypadne střih, který je podobný. No a pak si proměříš další varianty, jako je šířka v kolenou, šířka na konci. Všechno si donastavíš podle těchto softek a budeš spokojená. A navíc tohle je ideální postup, protože budeš vědět, jak ty softky budou působit po ušití. Jo, jasně. Takže já nastavím slavně střih na míru a za půl roku budu kupovat střih znova. Hele, vůbec. Oni mají úplně jednoduché pravidlo. Všechno je v ceně střihu. To znamená, že v ceně střihu máš libovolné množství nastavování na míru. Dokonce celou konfekční řadu, a to i u dětských. To znamená, že nekupuješ jako malý dětský, ale velký dětský. To znamená, softky máš od 98 do 164. Prostě všechno máš v ceně. No dobře, no. Takže za půl roku budu teda nastavovat znova, tisknout znova, lepit znova. Já fakt nesnáším lepení. Hele, jako jestli chceš, tak můžeš, ale na tohle mají vychytávku, abys nemusela. Ty si třeba nastavíš pro jedno dítě ideální softky, které ti vyhovujou, zjistíš si, že to je přesně ono to, co potřebuješ, no a za půl roku, až z těch softek vyroste, tak můžeš použít o velikost větší, která bude vycházet z téhletý nakonfigurované velikosti. Dám ti příklad, jo. Nakonfiguruješ si střih, třeba ty softky, a bude to 110 prodloužená na 122 se zvýšeným sedem a rozšířenýma nohavicema. No a tahle ta velikost se třeba pojmenuje 116. A tahle ta konfigurovaná 116 přepíše v té velikostní řadě původní konfekční 116. A zbylý velikosti se odvodí od té tvý konfigurované 116. To znamená, když si ty vezmeš o tu velikost větší 122, tak zase bude mít zvýšený set, bude mít rozšířený hlavice, prostě jenom o tu jednu velikost. A bude právě vycházet z tvý konfigurovaný. To znamená, je vysoce pravděpodobný, že tomu dítěti zase bude. A navíc mají spoustu exportů, opravdu spoustu. Jeden z těch exportů je, že si můžeš jednu velikost vytisknout tak, že máš díly přes sebe. To znamená, klidně i bunda těch menších velikostí se ti vejde na 4A4. Takže lepení absolutně minimální. No a když mi dojde to nevím v tiskárně? No tak to si stáhneš export pro A0, ten taky mají, a skočíš si do kopicentra a necháš to vytisknout. Další možnost je, že si to pošleš, tenhle ten soubor, do tiskstřihu.cz, a tam ti to za pár kaček vytisknou i pošlou. No a nebo si pořídíš ten projektor, o kterém ti říkám už dobu, ať si ho koupíš. A budeš si prostě, dáš si projektor na stěnu nebo na strop, vysvítíš si to na stůl a objedeš kolečkem. To znamená, že už nikdy žádný lepení. A výhoda živých střihů je v tom, že jakmile jsi ten střih koupila, tak si prostě stáhneš jenom export pro projektor a nemusíš si všechny střihy kupovat znova. No hele, ale jestli mám něco ještě míň radši než lepení, tak to je přidávání na švy. No tak to mají úplně vychytaný, protože pro každý export si můžeš nastavit, jestli chceš přídavky, anebo ne. A dokonce si můžeš nastavit i velikost přídavku. Takže jestli šiješ na 10 mm přídavek, tak bez problému si tam nastaví 10 mm. Ty, já nevím, jestli mám vlastně do sládky.
Na webu je spotřeba látky i pro různé šířky látky. A další věc, pokud budeš přihlášena a máš ten střih, tak máš u každý té spotřeby uvedený i polohovací plán. To znamená, že ty se můžeš podívat, jestli v té spotřebě máš nějakou rezervu, anebo je to tip-top. Ty jo, já nevím, jestli si na takovýhle střih vůbec troufnu. Hele, pro každý střih mají fakt podrobný video návody, takže z tohohle se fakt neboj. No a když se zaseknu? Hele, mají fungující facebookovou skupinu, takže tam ti autorky, anebo ženy, které to šily před tebou, bez problému poradí. Hele, chtěla jsem kamarádce ušít šaty, ale ona se bojí, že v té velikosti to nebude vypadat dobře. Hele, koukni na web. Všechny střihy šijou, testujou a právě i fotí v několika velikostech. Takže určitě koukni tam. A navíc nevynechej inspirační album. U každého střihu mají inspirační album, kam právě lidi se to už ušili, posílají, jak se jim dařilo, fotku výrobku a tam se dozvíš, kromě toho, že se můžeš inspirovat, jak to může vypadat, tak si můžeš přečít zkušenosti i těch, co to šil před tebou. Hele, a kde se vlastně ty živý střihy vzaly? Hele, dlouhou variantu najdeš na YouTube, když tam zadáš ošití a párání živé střihy. Tam si o tom povídají dlouho a mám podnikdy pocit, že by nejlepší si povídala jenom sama se sebou. A krátká varianta je ta autorka Irena. Myslím si, že na mateřský muselo vlíst mlíko na mozek, protože vymyslela, že si napíše software na úpravu střihu. Jo. Hele, víš co? Má doktorát z matfizu, takže jako trochu je tábejt musí, ale místo pár měsíců jí to trvalo pár let. K tomu si dopsala web a dala se dokupy s konstruktorkou a oděvní návrhářkou Kristýnou a s ní tvoří kreativní dvojku, pod kterou právě vznikají živý střihy. Jako jo, živý střihy jsem zaznamenala, ty jejich šaty paví a na mě skáčou už i z ledničky. Hele, ale že to mají takhle vychytaný, se netušila. A co vy? Znáte živé střihy?